Tak se podíváme, co je novo na YouTube. Ty vole, to snad není možný, 500! Překročili jsme hranici 500 odběratelů. Ty vole, bude oslava! Bude speciál! Čáko Belo, já jsem T-Vena a vítám vás u dnešního speciálu za 500 odběratelů. Dost dlouho jsem přemýšlel o tom, co vůbec udělám za speciál na tak kulaté číslo, jako je 500. A nakonec mi napadlo, že bych natočil pornotek. A než začneme, tak bych chtěl všem poděkovat, bez kterých bych tohoto kulatého čísla asi nikdy nedosáhlo. Ještě v listopadu jsem nemyslel na to, že bych v lednu mohl překonat hranici 500 odběratelů. Skutečně vám všem za všechno děkuju. A také děkuji hlavně všem, kteří mě nadále jakkoliv podporují, třeba i komentářem. A vlastně děkuji i vám, že jste mi dali odběr, komentář a nebo like. Ještě jednou teda díky. A nebudu to dále zdržovat a jdeme hned na první otázku. Díváš se na porno? Ano, já se na porno dívám. Asi tak jako každý jiný. A pokud někdo o sobě tvrdí, že se na porno v žádném případě nedívá, tak pouze lže sám sobě a dívá se na něho ještě více než my ostatní. V kolika ti letech jsi začal sledovat porno? No, sledovat bych přímo neřekl, protože jako malé dítě jsme doma počítač neměli a internet byl pro nás cizí slovo, ale poprvé jsme se k pornu dostali v časopisu Leo asi u dědy na chalupě někdy kolem 10 let. Nejoblíbenější pornostránka? Tak já se spíše dívám na leo.cz. Preferuješ lesbičky nebo chlap a baba? Tak samozřejmě je nejlepší, když se zasune pták do mušličky. Takže preferuji chlap a baba. Ale občas se podívám na nějaké ty lesbičky. Ale bohužel to není už ono. Tvoj nejoblíbenější kategorie? Tak mě je to celkem jedno, hlavně že se tam mrdá. Dokoukal jsi někdy porno dokonce? Tak to mi asi neuvěříte, ale párkrát se mi to povedlo. Oblíbená poloha v pornu? Pěkně ze zadu, a to skutečně dost natvrdo. Nachytal tě někdy někdo u porna? Já jsem lepší agent než byl 007, takže mě někdo u porna skutečně nenačapal. Nachytal jsi někdy někoho u porna? Párkrát jsem u mého, znovu opakuji, u mého porna načapal moji mámu a sestru, které se dívali, jak si to tam rozdávají. Sakra, jak si to ti žensky mohli dovolit sledovat moje porno. A abych řekl pravdu, tak jsem byl dost, ale skutečně dost dlouho nasranej, že mě vůbec nepozvali, abych se díval na porno s nima. Stahuješ nebo se koukáš online? No, dříve jsem stahoval, ale teď se spíš dívám online. Chtěl bys hrát někdy v pornu? Tak kdo by také nechtěl pořádně si zašukat a ještě za to dostat zaplaceno. Máš rád v pornu větší prsa nebo menší? Tak po této stránce je mi to skutečně jedno. U porna totiž sleduju tak trochu jiné partie, než jsou prsa. Asi víte, který myslím. Tak a to byla pro dnešek poslední otázka. Protože ještě nevím, koho vůbec zatagují, tak jejich jména najdete opět až po skončení tohoto videa a samozřejmě i dole v popisku. Tak a z dnešního videa by to bylo už pomalu skutečně všechno. Nezapomeňte se podívat dolů do popisku tohoto videa, kde najdete všechny moje sociální sítě, kde mě můžete sledovat, aby vám nic neuniklo. Tak se zatím mějte a budu se brzy těšit u dalšího videa a hlavně nezapomeňte se množit a mějte se rádi.